Hýbl zastřelá a je to gol! Viktor Hýbl parádním golflákem trefuje Horní Růžek Hrachovinovy branky. Se prvního útoku a je to gol! Viktor Hýbl má bod! No a my jsme svědky historické události. Viktor Hýbl si připisuje ten důležitý bod, který jej osamostatňuje na čele historické produktivity v základní části. Rekordy jsou od toho, aby se překonávaly. Někdy chcete rekord překonat moc, ale nejde to. Viktor Hýbl kvůli rekordům hokej nehrál. I proto možná s lehkostí sbíral jeden historický zápis za druhým. Tak samozřejmě asi ne. Člověk asi tak ani přemýšlet nemůže. Já nevím, na začátku kariéry, že překoná rekordy a bude hrát dlouho hokej, ale jako samozřejmě jsem si nic takového nepředstavoval. Já spíš vždycky žil takovou tou přítomností nebo nějakou krátkou budoucností, takže spíš jsem vždycky si ten hokej tak nějak užíval v tu danou dobu a tohle to nějak díky, já nevím, zdraví a i ty herní nějaký výdrži, že jsem u toho vydržel takhle dlouho, tak nějaký čísla naskákaly, takže jsem za to rád, že prostě ta kariéra trvala takhle dlouho a že jsem si to užil. Nejvíc odehraných utkání, nejvíc gólů, nejvíc hetriků, nejvíc vítězných gólů, nejvíc gólů v prodloužení, nejvíc nájezdů a tak dále a tak dále. Rekordu má Viktor Hýbl na svém kontě hodně. Který si tedy cení nejvíc? Já jsem někde říkal tenkrát, že třeba ty vítězný góly asi nejsou špatný, že člověk, když jich má dost, že dával takový rozhodující góly nebo body dělal, takže asi to je takový docela, asi myslím, není špatný rekord, že to není vlastně, že by mě tam vždycky dávali, že bych si dal góla nějakého jenom už na upravení výsledku, ale tak možná tenhle jako je takový asi, že ty góly pro něco byly a pomohly nám k nějakému vítězství. Šikovné ruce, dobrý výběr místa, slušné bruslení, velký přehled, tak nějak možná charakterizovat hru Viktora Hýbla. Jaký byl tedy hráč? Kombinační hra, takový to hokejový myšlení dobrý a celkově tady ta hokejovost prostě rád jsem si vyhověl s těma spoluhráčema a vymýšlel furt, já nevím, nějaký kulišárny, nějaký akce, a ať už to bylo v přesilovkách i normálně po nějakých bulích vlastně tady ty různý, jak říká, signály takový, co rozhodují pak ty zápasy a padá z toho dost gólu, takže tohle to asi bylo takový nejvíc. V nejvyšší soutěž odehrál celkem 1276 zápasů a v nich nazbíral 903 bodů. Ten poslední nedávno, kdy mu byla dodatečně po skončení kariéry přiznána asistence ze sezóny 1999-2000. Kolik zápasů si pamatuje, nebo možná který zápas nejvíc si pamatuje? Pospíšil Lukáš Hýbl a Viktor Hýbl se dočkal prvního letošního gólu. Samozřejmě v té hlavě něco uvízne vždycky a takový, když pak se člověk baví s někým zase, ať s klukama, s spoluhráčema, zaspomíná krát, si vždycky vzpomene, i se mu tam něco vždycky rozsvítí, taková ta akce nějaká, nebo přesně takový, já nevím, když si sedneme s Ferim a řekneme, hele, to je tenkrát tady to, jak jsme tam sehrali, nebo, takže určitě tam v té hlavě něco je a pak samozřejmě tady ty velký úspěchy takový, ty se pamatují nejlíp, takže já když, jak jsi se zeptal, tak první, co mi naskočí, je sedmý zápas v Třinci samozřejmě, kdy jsme udělali titul, takže to je takový první v té hlavě asi, to je jako nejvejš, nebo na začátku, kde ta myšlenka tady ta určitě tam asi bude na pořád. Ale. Teď je Tkotouč před prázdnou bránou a Hýbl ho s Lukešem dovezou do sítě. Litvinov vede 2-0, 15 sekund před koncem a hráči Litvinova už vyhazují hokejky nad hlavy. Jako pro mě nejhezčí gól byl, když dával Franta Lukeš ten do prázdí, jako co jsme ujeli. Takže ten se mi vybaví tady v tom úplně první, jako že jsme ujeli sami dva už. A já jsem mu to vlastně nechával a on dával ten gól, takže jako můj nejhezčí gól byl asi tady ten. Jako, že, nevím, prostě tady to mi tam naskočí první, je ta obrovská euforie vlastně a radost a ty oslavy, takže tam to vždycky přebije všechny tady ty, já nevím, pěkný akce a góly, takže tady to bylo nejvíc asi. Hokejové začátky Viktora Hýbla byly propojené i s dalšími sporty. Hlavně rodiče mu vypráví o jeho prvních krocích na ledě. V té hlavě má, ale asi spíš od nich, když vyprávěli jako sám úplně. Nevím, jestli si na to vzpomenem úplně na ty začátky, ale jo, jako říkali zase, že my tím
jak dneska si teda stěžujeme, ono už ta doba samozřejmě jiná. Vrátit se to úplně nedá, ale tím, že jsme neměli zase moc vyžití doma, ať to byly počítače nebo nějaký hry, takže jsme mastili furt hokej, fotbal, tenis, furt dokola vlastně. Takže mě to bavilo hodně i vlastně, co jsem vles na let, tak nějaký krize nebo nějaký ufňukaný dny, že bych nechtěl na trénink, jsem asi nikdy neměl prej, takže mě ten hokej a i ten ostatní sport mě chytnul hodně a jako provází mě to do dneška, že rád jsem hravej, rád si zahraju cokoliv, takže asi to bylo na nějakou první dobrou, mě to bavilo hned. No. Viktor Hýbl nehrál extraligu jen za Litvínov, oblékal také dres Slavie nebo Českých Budějovic. Potkal tedy spoustu spoluhráčů, jeden mu ale přirostl k srdci nejvíc, František Lukeš. Na ledě by spolu mohli hrát i poslepu. Lukeš teď hledá před brankou Hýbla, který snižuje na rozdíl dvou branek. Tady to bylo takový specifický v tom, že jsme spolu vydrželi hrát takhle dlouho, vlastně, že už jsme se nemuseli ani nějak sehrávat, domlouvat vlastně a člověk pak má čas zase vymýšlet něco nového, zase přidat si tam nějaký detaily ještě navíc a tím, jak ten čas šel vlastně a my jsme spolu hráli strašně dlouho. Takže určitě tady v tom to bylo trošku navíc a proto jsme si takhle pomohli navzájem, že ty kariéry jsme měli dlouhý a fungovalo nám to. Po skončení profesionální kariéry se vrátil do rodného Chomutova. U Pirátů ve třetí nejvyšší soutěži stále dokazuje, že by klidně ještě nějakou tu sezónu v Tipsport Extralize mohl přidat. Zastavil Běhula, který rychle rozehrál, Lukeš si vyměnil kotouč s Hýblem a Viktor Hýbl využívá přesilovou hru a posílá Chomutov poprvé v dnešním zápase do vedení. Tak jako zatím užívám, zatím s tím jsem tak nějak do toho šel, že si můžu zahrát ještě hokej a jak jsem říkal, že jsem chtěl končit nějakým úspěchem společným, tak tady je šance, že bychom nějaký mohli udělat, takže místo akorát v Litvínově bych ho mohl začít tady v Chomutově, takže zatím, jako jo, říkám, parta je tady dobrá, kluku, tak nějak se známe, mladý kluky jsem taky poznal a já doufám, že nám to bude fungovat na ledě, hlavně pak potom v té druhé fázi té sezóny, tam na to se pořád nachystat a říkám, ať si to užijeme tak nějak společně i s lidma tady a něco zase pro ten Chomutov udělat takového hezkého, no, jak to bylo dřív. Jednou ale Viktor Hýbl bude muset hokejku definitivně odložit. Jaká bude jeho další cesta? Zůstane i nadále hokejová? Teďko tak nějak, jak bych to řekl, se rozkoukávám, vlastně v Litvínově jsem začal něco dělat, pomáhat. Celkem i mě to baví vlastně, to o nějakých sledování zápasů, hráčů, vytipovávání, takže říkám, je to takový na začátku samozřejmě, ale asi by mě ta práce bavila, takže i k tomu si chci samozřejmě zkusit, až bude trošku času i trénování a uvidím, kde se najdu, kde mě to bude bavit nejvíc a kde to bude dávat smysl, abych zase někomu dalšímu pak pomohl v nějakých dalších krůčkách, krokách hrál, no, takže asi jo, jako určitě to chci zkusit a uvidím během teďko, já nevím, toho roka příštího třeba, kam mě ty další kroky zavedou.